Dobře, představte si tohle. Jsem Steve a jen tak si proplouvám svým kouzelným Minecraft domem. Víte, takovéto místo s ovečkami, slepicemi, hromadami slámy a jo, všude bahno. Otevřu dveře, připravený na pohodový večer, a bum, něco je špatně. Místo klidného pečení a kdákání je tu totální chaos. Zakopnu obalík sena, vyklouznu rovnou ven a přistanu. Poslouchejte, kouzelné zahradě plné moudrých slepic. Tohle nejsou vaše obyčejné Minecraft slepice mimochodem, ale kde pak? Mají takové malé brýle a vážné obličeje, jako by mi chtěli dát životní radu. A oni dají. Jedna se ke mně připotácí a zagdáká. Dák! Hej Steve, zapomněl si zavřít ohradu. Teď mi to dojde. Prasata, ovce a slepice. Všechny běhají divoce, protože jsem nechal bránu do kořán. Klasický tah, že? Takže s moudrými slepicemi, které mi fandí, běžím zpátky, abych napravil svůj nepořádek. Zavřu bránu, zkontroluji zvířata a konečně klid. Tady je ponaučení, nikdy nepodceňujte Minecraft zvířata, ani kouzelné slepice a vždycky si dvakrát zkontrolujte brány. Pokud jste někdy zažili takovou Minecraft nehodu, dejte tomuhle videu like a hej, dejte mi vědět v komentářích. Co je to nejdivnější, co vaše zvířata udělala? Uvidíme se příště.